srdci českého ráje se tyčí dvě věže. Dvě tiché svědkyně, které odolaly staletím. Vítejte na Troskách, místě, kde se prolíná historie a tajemné legendy. Na místě, jejíž čedičové stěny skrývají víc, než se na první pohled zdá. Na konci 14. století si šlechtic Čeněk z Wartenberka vybral pro stavbu hradu právě toto místo. Dvě osamělé skály ho přitahovaly svou zvláštní silou. Zarputile tu vystavěl vnitřní hrad s obytnými paláci a na vrcholcích skal nechal vybudovat obraně obytné věže. Poháněn vizí majestátnosti, ale přišel o všechno. O své síly i o peníze. Nakonec hrad Trosky skončil v majetku mocného rodu Bergů. Ale Trosky si svou tajuplnou sílu nesou mnohem déle, než vznikl samotný hrad. Ještě dávno předtím, než zde šlechtici budovali své sídlo, vybrali si toto místo staří Keltové. Tito prastaří obyvatelé naší krajiny hledali pro své svatyně a opevnění místa, kde se stírá hranice mezi světy, kde přírodní útvary sami o sobě otevírají brány do jiných dimenzí. Výrazné skalní pahorky, hluboké rokle a zvláštní balvany pro ně byly víc než krajinou. Mezi věžemi se dodnes ukrývá prohlubeň zavalená balvany. Podle starých pověstí zde začíná rozsáhlá trhlina, která se táhne hluboko pod hrad, možná až 600 metrů do nitra země. Nemůžeme ignorovat také fakt, že nedaleko od hradu Trosky se nachází hrad Houska, jehož temnou energii jsme si také odvyprávěli v jednom z minulých videí. Obě místa spojuje odedávna označení Brána do pekla. Může tohle být pouhá náhoda? Východní svah u této prohlubně měl být v pozdějších dobách místem šibenic. Říká se, že bolest a zoufalství živí samotnou půdu a tato temná energie přitahuje další utrpení. Svědectví o tom přináší i doba, kdy za hraběte Aehrenthala probíhala v místě čedičová těžba. Dělníky zde stíhala jedna nehoda za druhou. Navzdory snahám zavážet propadající se zem mohutnými balvany nebylo možné místo zkrotit, jako by se sama země bránila. Když v 15. století zaplavily českou zemi husitské války, mnoho hradů padlo, ale Trosky zůstaly stát. Vydrželi i nápor samotných Žižkových vojsk. V té době na hradě hospodařil Ota mladší z Bergova, který spolu s Janem Městeckým z Opočna přepadl a vyloupil opatovický klášter. Říká se, že Ota využil magických sil, které se ve skalách ukrývaly, aby ochránil ukradený opatovický poklad. Nechal vybudovat rozsáhlý systém podzemních chodeb, které vedly až do nitra hory. Samotný poklad má chránit těžký kámen v podlaze věže Panna, který lidskými silami nelze zvednout. V podzemí se údajně skrývá také jezírko, které má moc zmást všechny, kteří poklad hledají. I když se nikomu poklad nepodařilo najít, dodnes tato pověst nedá hledačům pokladu spát. Přestože se Otu po husitských válkách povedlo zajmout 2 loupežníky, Trosky se nepodařilo dobít. Byl to výsledek magické ochrany hradu nebo jen chyba vojenské strategie? Temnou síť podzemních chodeb podle pověsti využívali i další obyvatelé a majitelé hradu. Možná šlo o skladiště zásob, možná o únikové cesty. Ale podle pověstí vedou chodby až k sousedním hradům, snad dokonce až k Turnovu. Některé legendy hovoří o šlechticích, kteří podzemím uprchli před jistou smrtí. Jiné příběhy varují před dušemi, které v temných chodbách bloudí dodnes. Včetně duše Oty z Bergova. Pověsti o podzemí nepřestaly lákat badatele ani o staletí později. V 19. století se doktor Pařízek spolu s několika odvážlivci pokusil ověřit pravdivost těchto legend. Na základě vyprávění místních se roku 1885 vydali prozkoumat rozsedlinu v pískovcových skalách východně od Trosek. Po několika dnech namáhavé práce pronikli úzkou chodbou do obrovské jeskyní síně. Dno pokrýval písek, vzduch byl chladný a čistý. Vpravo měla vést další chodba do hlubokého sklepení, ale v cestě stál velký kámen. Na něm našli varovný nápis: Ani krok dále, sice tvoje smrt. Výzkumníci zjistili, že podzemní chodby pokračují. Některé byly dokonce vydlážděné pískovcovými deskami. Další práce však byly brzy zastaveny.
nejen kvůli nedostatku financí, ale možná i kvůli temné síle, která zde čeká na ty, kteří by chtěli proniknout příliš hluboko. 30letá válka přinesla troskám zkázu. Po sérii obléhání se hrad proměnil v pusté ruiny, ale i v rozvalinách si hrad zachoval své kouzlo. V 19. století začali umělci a cestovatelé objevovat krásu zpustošených věží, které se tyčí nad krajinou jako němí svědci dávných časů. A tak zkáza dala vzniknout nové kapitole. Kapitole legend, příběhů a nikdy nekončícího tajemství. Nejzáhadnější moment hradu napsal dávný příběh o píše, hádkách a nenaplněných snech, jehož odkaz žije dodnes. Když jeden z pánů hradu odcestoval do ciziny, svěřil správu hradu své matce Marii a dceři Karolíně. Zpočátku vládli společně, avšak časem se mezi nimi začalo rodit napětí. Karolína si uvědomila svou krásu a mládí a snila o tom, že se vdá za významného muže a bude vládnout na troskách sama. Marie, moudrá a zkušená, však nechtěla přenechat moc dívce, kterou považovala za nezralou. Spor mezi nimi sílil, až se každá uzavřela do jedné z věží, starší Marie do nižší, které se začalo říkat Baba, a mladší Karolína do vyšší, nazvané Pana. Komunikovali už jen přes malá okénka, z nichž na sebe volali výčitky a urážky. Lidé v okolí říkali, že kdo se v těch dobách přiblížil k hradu, slyšel z věží hádky a kletby, které zněly širou krajinou. Až jednoho dne nastalo ticho. Nikdo neví, kam ženy zmizely. Nezbyly po nich žádné stopy. Od místních dostali věže příznačná jména, která nesou dodnes. Baba a Pana. Pohltil tak rozhádané ženy snad samotný hrad? Věky pominuly, ale příběhy o zradě, píše a zmizelých duších nikdy neutichly. Skály pod hradem možná ukrývají víc než jen poklad, snad bránu do jiného světa, kde čas plyne jinak a kde stará prokletí žijí dál. Líbí se vám příběhy, kde se setkává historie a tajemné záhady? Odebírejte náš kanál Czech Stories a ponořte se s námi do dalších vyprávění ze stínů minulosti.